předpoklad 75 vozů, které by se tam mohly otočit. Pak jenom otázka přece jenom, kolik lidí z té Lesné nevyužívá hromadnou dopravu, kolik opravdu chvíli tím vozem každodenně vyjíždět. Ale to jsou věci, které... Tak, tady. Paní ředitelko, prosím vás, já bych měl jeden dotaz. Dokážete si představit, že spíte a ráno vás oslňují vyjíždějící vozidla z podzemních garáží, protože je povinnost svítit, ty vozidla budou svítit a budou svítit všem těm bytům na Brožíkové do oken? V tom případě jako musíme se podívat jedině, můžeme si dát půdory z toho řešení tady. Takže tam je, do toho prvního bytového domu neovlivňují, to vidíte, a ten druhý bytový dům je natolik dostatečně daleko, že by nemělo světla ovlivňovat ho. To vozidlo je nakloněné, to vozidlo bude svítit a bude oslňovat ty domy. Vážně, to věřte tomu. Já se Nečekám třeba, že mi odpovíte na tohle z toho hnedka, ale spíš to zkuste s někým projednat, protože jsem obyvatelem jednoho tomuho domu a určitě proti tomu budu strašně bouřit. Rozumím, já jenom ukazuju, že tady ten výjezd míjí tento bytový dům a ten je opravdu už daleko teda. Takže nevím, ve kterém teda bydlíte. No, v tom dalekém, ale uvidíte. Takže musí se opravdu říct, jaká, jo, když se to propočítá, já vám to neřeknu, takhle od toho je to chápu. Se na to podívat. Chápu. A druhá věc, co bych měl dotaz, myslím, že máme všichni dost známých a že je běžné, že už dneska v rodinách není jenom jeden vůz, že kam ty vozy další z těch rodin, představte si, že bude mít v každém tom bytě každý 2 vozy. Kam je dáme? To stávající parkoviště už tam teďka je, takže žádná nová parkovací místa nevzniknou tím. Takže vzniknou jenom ty podzemní parkoviště a ty ulice budou přeplněné a nebude kde parkovat. Ne, to tak není. Tam je, to si myslí, to ani nemůže vybrat. To je zkrátka výpočet, který stanovuje Bekom, jo, a to se všechno spočítá a zkrátka oni vám řeknou, kolik tam musíte na vlastním pozemku mít aut a většinou je to 1,5 násobek na počet bytů, jo. Takže když je tam 30 bytů, podle velikosti bytu, když je tam třeba 30 bytů, tak musíte mít 45 míst v tom baráku. To je samozřejmě... V tomto případě máte 1,16. Takže... Protože to parkoviště, jestli se nepletu, to parkoviště není však jo. Ale my to máme spočítané přesně podle toho, jak máme to tam je doloženo, takže... Je to teď přesným výpočtem, tak jak se musí počítat počet parkovacích stání. To si neděláme my sami, zkrátka se spočítá a musíte to splnit, a když to nesplní, tak nedostalo se stavní povolení. Oni do toho počítají ještě, jak je daleko MHD, jak často jezdí. Jo, to je takový složitý výpočet, který vlastně ani my neděláme, to dělají na tom Bekomu. V tom případě bych se obrátil na pana starostu, jestli by nebyla možnost, aby se městská část tady do tohoto zapojila a podařilo se jí tam vytvořit nějaká nová parkovací místa, protože samozřejmě všichni víme, že už je tady starší generace v těch bytech, přijdou mladší, bude těch aut přibývat jenom a ty parkovací místa tady nejsou. A teď by byla možnost třeba v součinnosti s vaší společností, že by se tam podařilo vytvořit nějaká parkovací plocha větší, protože už teď ty auta tady kolují, objíždějí a nedá se zaparkovat a vážně, když tam vznikne toto, ale to my jsme dělali tak to... studii, že jo, před těmi 2 lety, že? S dovolením odpověděl pánu na ten dotaz. Jako co může dělat městská část pro to, aby bylo více parkovacích míst? Městská část, pokud se, a já jsem tady, možná někdo z vás byl který na hovorech s občany, tak jsem řekl jednu věc. Pokud se Lesná domluví, protože Lesná je autplná, pokud se Lesná domluví, že obětuje zelené plochy, teď jsme u obzoru, pokud pod obzorem obětuje zelenou plochu, může se to vyasfaltovat. Ale je to otázka na Lesnou, jestli chce zachovat zeleň s tím, že se bude už parkovat, anebo jestli to chce vyasfaltovat. Nic jiného, žádná jiná možnost není, protože vidíte, že tu Filovu všichni znáte, většina z vás je z Filovy, tam nic, žádná jiná možnost není. Je tam veřejné parkoviště a ten zbytek, pokud by mělo být víc parkovacích míst, musí se zrušit nějaká zeleň, musí se tam udělat vybetonované, vyasfaltované parkoviště. Chtěl bych jenom doplnit, dneska
dneska se parkuje taková ta bývalá jakoby rampa zásobovací u obzoru, jestli víte, tam parkuje nějakých zhruba 10 aut, ty auta tam nemají co dělat, no ta auta tam nemají co dělat. Kdyby přijel ze Zula, přijeli měšťáci, všichni dostanou plastra, měli by odtaky pryč. Domlouvali jsme se s paní ředitelkou, že by to nějak v rámci výstavby případné bylo upraveno, aby těch 10 míst, veřejných 10 míst bylo zachováno. Takže to, pokud by odpovím, nějakým způsobem se to bude legalizovat, přijde zhruba 10 legálních parkovacích míst, jakožto dnes jsou nelegální a opravdu ta auta by odtaky vystraněna. Takže tolik asi, jestli je to uspokojící. No, chtěl bych ještě se ptat na jednu věc. Je tam možnost i pod obzorem, vlastně, co je ten park, je možné rozšířit podzemní parkoviště i směrem dolů k té ulici? Není, ten projekt to nedovoluje. Podzemní parkoviště, pokud by mělo být na Lesné, musel by to někdo zainvestovat, určitě nemá městská část možnost v rámci financí a způsob rozdělování rozpočtu, jakože nemáme investiční finance, nemůžeme financovat výstavbu podzemní garáže. Další věc je, jestli by Lesná chtěla kopat a dělat podzemní garáže. Bylo to, máme tady zástupce ateliéru RAF, bylo to navrženo v té územní studii Lesná, že by mezi těmi panelovými domy byly podzemní garáže. V podstatě Lesná jako taková to odmítla, navíc jsou tam tekuté písky mezi Filovou, Vaculíkovou. Hrozně drahý. To bylo jako dobré řešení, jo, ale to nebylo v naší ekonomice. Jako Švýcaři bychom si to udělali, jo, Chápu. ale jako Češi to nešlo. A není možnost, aby se udělal nějaký průzkum, zjistili se případně zájemci o ty parkovací stání a že by ty parkovací stání si koupili do osobního vlastnictví? Protože velice často se setkáváme s inzeráty, koupím garáž v této lokalitě, ty ceny se pohybují kolem 200-250 tisíc, co jsem zaregistroval. A v případě, že by se to jedno parkovací místo prodalo za tyhle peníze, tak si myslím, že v tom by se našly peníze na to, aby se něco takového vybudovalo a nad těmi podzemními garážemi by nahoře mohla zůstat zeleň, proto aby jsme tam v klidu mohli procházet, venčit bafiky a chodit s dětmi. To si myslím, že varianta je. Pokud by se našel investor, který by, dejme tomu, v té velké louce, v tom svahu pod obzorem tu podzemní garáž chtěl vybudovat, ale co jsou zatím zkušenosti, a je to i na Lesné, bylo by strašně málo zlomek lidí, kteří za 250-280 tisíc by si koupili podzemní garáž. Nevím, jestli by nějaký investor šel do toho rizika, že to vybuduje a čekal, jestli se mu to prodá nebo ne. Moje osobní zkušenost, jakože na Lesné bydlím, léta bydlím, tak jsou tam garáže, za Ježkovou jsou garáže a půlka lidí, která ty garáže užívá na ježdění, ne jako sklad, tak když má možnost a ráno jede, tak to nedá do garáže, ale rve to před ten barák a veřejné parkoviště. To stejný, jestli víte, u startu, jak je ten garážový dům, je v podstatě obsazen, ale když tam člověk vejde, tak je minimálně třetina a víc aut je někde na ulicích, protože ti lidé prostě se snaží to někam zaparkovat před svůj dům, než by jeli do toho parkovacího domu. Takže je otázka, zdali by se našel investor tady na investici tohoto druhu a zdali by třeba někdo z té lokality naopak nevystoupil proti tomu a neřekl, že takovýto zásah do toho území je pro něj nepřijatelný. Jistě, samozřejmě. Já budu rád. Prosím vás, když se dělala územní studie, tak jsme s kolegou Maličkem seděli po večerech a počítali volná místa a parkoviště. Bohužel to je tak, že čím je to vzdálenější od domu, tím je tam méně v noci obsazené, to znamená, že opravdu lidi se to snaží dát přes barák. Když se podíváte, je vyasfaltovaná plocha pod školou, vlastně jak je ta škola Gemini, tak vedle
A když se podíváte, to je v noci obsazeno tak z 10–15%. Dobře. Ano. Taky spousta lidí vám na to řekne, že je to tam tak opuštěné, že má strach třeba o ty vozidla, aby v pořádku přežili. Tam byla nějaká kamera, kdyby to bylo osvětleno. Jo. Nebo i ze závodu, jsme to tehdy v té studii řešili, že jo? Přesně tak. Jo. Ale to byla vlastně malá Ne. investice, ale ani to vlastně jsme nebyli To věřím. nějak dohodnout, no. Tak, paní, mám tady ještě dotaz? Já jsem to měla předtím, když jste mě na to neodpověděla. No. Tu část, kterou zvedáte od ty patra, na tom obzoru, tu prodáte, tam tu část si necháváte, tu nízkou. A to je jaký důvod? No, Že to budete zvedat? ne, to není žádný takový důvod, ale obchodní část si neumíme představit, že bychom rozprodávali. Není zájem. Tyhle ty obchodníci chodí do pronajatých prostor. Funguje to tak, málo kdy se rozprodávají tyhle jednotky, my bychom se prodeji nebránili, ale samozřejmě tam teďka budou jednotky, k tomu bude nějaké atrium a vlastníci se o to budou muset starat. Moc si neumí představit, že najdeme obchodníka, který si koupí obchodní jednotku se závazkem, že třeba bude ještě udržovat to atrium a ponese na to podíl. Zůstane to na nás. A proč nemůžeme jít do výšky? Vy jste se na to ptala, tak možná to nebylo jasné. Do výšky nemůžeme jít, tam je ten regulační limit, který jsem vám ukazovala a v té horní části je ve výšce takové, že my nemůžeme jít na navýšení pater té horní části. No, to je zatím. To by se musel změnit územní plán. Ano, museli bychom změnit územní plán. Ano. 7 let o tom investor usiloval, 7 let se mu to nepovedlo. To znamená, že když občané budou toto sledovat dále, tak si myslím, že není důvod se tohoto obávat. Prosím vás pěkně, já jsem tu na začátku byl představen trošku zmíněně, ale přesto jako člen Rady občanských sdružení bych měl něco, co bych vám chtěl říci. Teď se tady rozvinula debata o parkování, to tady nevyřešíme. Lesná potřebuje studii dopravy v klidu, čili parkování, která se dá udělat. Ale já jsem chtěl říct si něco jiného. Sešlo se nás zde přece jenom slušné množství. My jsme podali na Ministerstvo kultury návrh na lesnou, aby byla prohlášena městskou památkovou zónou. Tím by se zabránilo mnohým problémům, se kterým se potýkáme, různým nástavbám, to, co tady zaznělo někde, že se nastavěly ty paneláky nahoře, to dřevěný patro a podobně. Ten návrh, který byl podaný, tak Národní památkový ústav, který posuzuje ty návrhy a doporučuje ke schválení nebo nedoporučuje, tak jednoznačně ten návrh doporučil ke schválení, že Lesná je natolik urbanisticky ojedinělý celek, který svým způsobem dosvědčuje určitou dobu, že stojí za to, aby byl vyhlášen jako městská památková zóna. Já chci využít této příležitosti, každý máme někde nějakého známého, jak tady zaznělo. Přestože děláme, co můžeme, tak na tom Ministerstvu kultury se to prostě nehýbe. Kdyby památkový ústav, ten už to má z krku a tam to dopadlo velice dobře, jako nad očekávání dobře. Paní generální ředitelka je nadšená, podporuje to a tam není problém. Ale Ministerstvo kultury nám řeklo, že oni udělají tak, že 2 města za rok, a my jsme tuším 19, jestli se nemýlím, a tak si můžeme spočítat, kdybychom přišli na řadu. A co do té doby by mohlo různými způsoby se protlačovat k další výstavbě.
Takže bychom potom se setkali s tím, že tady už je tolik změn, že to nelze kvůli těm změnám zpamátnit. Čili máte-li nějakého známého, který má nějakého známého někde a dosáhne na ministerstvo kultury, to stačí na nějakého úředníka, protože on to obvykle má šuplíku někde nějaký úředník. Tak všechno té věci pomůže. Chtěl bych vás poprosit, abyste spolupracovali v této věci nějak, protože jde o životní prostor nás všech, kteří zde bydlíme. Odborně je to v pořádku, je to shledáno, jako že to stojí za to zpamátnění. A teď jde jenom o rychlost, jakou ministerstvo kultury vidíme. Víme, před časem byl článek v novinách od jednoho architekta o tom, který se zabývá památkovou péčí, o tom, jak ministerstvo kultury strašně nerado prohlašuje jakýkoliv objekt nebo celek památku. Ano, ono si tím přidává trochu práce, ale přesto najdeme-li zde jednoho jediného, který má dosah třeba na nějaké vlivné lidi, na třeba straně lidové, protože tam má ministra kultury, tak to bude ku prospěchu věci a možná se zde nebudeme muset scházet nad nějakým novým problémem, který nás bude trápit. Děkuji paní ředitelce za mikrofon. Já bych se chtěla zeptat, ještě paní má dotaz, tak ještě dotazy, že bychom odpověděli. Zásobování té obchodní části vám ukážu. Tak. To je ten zachovaný. Tady je zásobovací cesta, která v podstatě i teďka tomu objektu slouží a bude zachována. Zásobovat se bude tak, že se přijede na parkoviště a zde se najedou ty auta zde ze zadu, kde je ta zásobovací cesta, zaparkují a odzásobují se jednotlivé jednotky. To bude přímo tam. Prosím? Není to Filova. Filova ulice je tady a tady za objektem teď ta... Tak. Jenom trávu. Je to stávající. Celý objekt takto funguje a zůstane to zachováno. Další dotaz. Já bych měl takový dotaz. Já žiju tady 46 roků. Kresna byla vždycky chloubou celé republiky, jak byla architektonicky udělána. To vám teda mohu říct. Já bych si vás chtěl zeptat, kdo z vás, architekti, vy, paní ředitelko, bydlí na lese. Tady se nedá zaparkovat nikde, vůbec nikde. To pan předseda, pan starosta jako říkal. Vy tady říkáte pozemní garáže. Zjišťovali jste, prosím vás pěkně, že tady jsou tekuté písky, že právě se tady stavily nízké domy, protože ty tekuté písky nad námi, tam se přestalo stavět, vůbec tam jsou taky, praskají domy a zkoušeli jste to, vy tady chcete udělat. Tak, jestli můžu zareagovat. Já jsem vás nechal. Já zareaguji, hned vám zase dám slovo. Jo? To je jenom z toho důvodu, že teďka tady vlastně tato část objektu je podsklepena. Tam teď to podsklepení existuje. Takže my vybouráme i to spodní podsklepení, které tam je stávající a přestaví se to na ty garáže. Jenom aby pokračujete. No, něco jiného je na papíře a něco je úplná skutečnost. Ono to bude jinak. Další věc je, prosím vás pěkně, pokud se týká toho výškovného domu, tak bude stát kde přesně? Tak, můžu poprosit, vrátili byste mi to na ten soutisk stát. Bude to od silnici? Bude to směrem do parku, ta část do parku. Čili vy zničíte park? Ne, vůbec ne. No, prosím vás. Pane, poslouchejte, co vám říkají. Tady sedí hodně lidí. Musíte jí rozumět té dámě. Ona říká, že to budou stavět v místě stávajícího baráku. Děkuji.
pán odpověděl za mě, my využijeme stávající půdorys obzoru a v té části do parku se postaví ten bytový dům. Nebude zasahovat mimo stávající objekt. Využijeme ten půdorys, který teďka je. Na té hospodě, jo. Postaví se to na Můžu poprosit, Možná hodně peněz, tak je investujte v Karibiku a neníčte nám lesnou. Tak tady je ten, ještě pro vás teda, jestli můžu, pane, jestli ještě budete vnímat chviličku, tak ještě pro vás je tady vidět opravdu. Tohle je teď stávající stav a tohle je na tom teďka vymodelované, jak to zůstane. Nevystupujeme z toho půdorysu stávajícího objektu. Děkuji. Já se omlouvám, já možná budu muset utéct, ale zajímalo fakt to parkování, jo? Kolega už to tady nakousl. Jenom konkrétní počty. 42 bytů. 42 bytů a 49 štát. Máme tu tabulku, můžeme se pokouknout na tu tabulku. Počkejte. Teď nevíme z paměti, ale 42. Tak, tady to máme. 42 bytů. A 49 podzemních parkovacích stání. A stání na terénu 38? To, ale ty už tam jsou a nejsou IMOSu, jo? Ty bych do toho moc možná nemíchal. To není pozemek IMOSu, že? Není to pozemek IMOSu, ale patří to funkčně k tomu objektu. Patří to k tomu, my to do toho můžeme počítat. Ano, můžeme to máme zjištěno. Tam parkují návštěvníci nebo rezidenti tam parkují teď. Jako já bych to do toho nepočítal, to je úplně... Ale se počítá i s tím obchodem. Dobře. Jako nepřibíde tam žádný nový místo, přibíde tam 42 bytových jednotek, u kterých můžeme počítat v dnešní době v klidu takřka 2 auta na domácnost. Nemůžeme. Jo, tam určitě tyhle byty si nekoupí seniori, kterým momentálně sebral doktor oprávnění k řízení. Jo, jako to si nekoupí člověk 70 let, který musel odevzdat řidičák. A zpravidla si to nekoupí člověk nějaký neproduktivní, který nemá auto a jezdí na kole do práce. Jo? Takže jediný, vy jste říkal tady ten argument s tím výhledem, tak já přesně v té 8. koukám do kostky a včera jsem tam stál, takhle jsem tam hajloval na tom a vím přesně, že teď budu koukat do kostky a do baráku. Čertovém. Jo? Nás opravdu z funkčního hlediska možná zajímá to parkování, protože tímhle vrhneme dalších 30 aut do ulice, která je na hraně únosnosti. Jo, my to chápeme, ale my to opravdu nemůžeme ovlivnit. Jedině, že si tam uděláme navíc ty stání, jo? Ale my to děláme přesně podle toho výpočtu, který dělá... Počkejte, nemůžete ovlivnit. Teď se snažíme najít všichni, my vám chceme vyjít vstříc, my vám nechceme to blokovat. Ta studie není tak špatná. Rozhodně lepší než 8 patra. Ale tak co bychom měli dělat v tom návrhu? Ale proč teda nevymyslíme plochu? V té vizualizaci nejsou ty, jak tady zmiňoval Janis Vinel, pan starosta zmiňoval někdo tam těch asi 10 slotů, tam v tom jakoby vnitrobloku v té vizualizaci nejsou. To už by bylo zase o kousek lepší, už bychom byli na 59, jo? A zkusit se zamyslet, jestli by se někde nevmáčklo ještě, jo, protože uvědomte si, ti lidi si zaparkují v podzemce a teď jim přijede návštěva. Jo, a máte zase auto navíc, jo, který návštěva je pohodlná, nevleze se dolů, jo, rezidenta jako nebyl třeba z Chilové, ten tam nemůže zaparkovat, když je tam volno, jo. Někam ještě pokusit se vyřešit, chápu, že tady neuděláme teďka to, že bychom podkopali louku a postavili tam pro trvalý rezidenty, že bychom tam podkopali další garáže, ale zkusit se zamyslet, jestli ještě v rámci tohoto projektu, který jinak podle mě vypadá, jak říká tady kolega, relativně snesitelně, jestli by se nedalo píchnout ještě někam jako... Samozřejmě, my jsme schopni, tak jak jsou tady kolmá stání, tak je prostor pro kolmá stání tady. Ale samozřejmě na městském pozemku, že jo. Je prostor, ale zamyslet se pro kolmá stání tady. Je to třeba i věc na prostě pana starostu, anebo tady na pány z našeho sdružení, jako zkusit se zamyslet v rámci tohoto projektu, jestli by třeba aspoň na takovouhle městská část, na takovouhle drobnou úpravu nenašla. Jo, když už se to rozkope, jestli by se tam nedalo udělat něco. Ten zelený pás, aby tam mohlo být místo moderného stání. Tak jak je to tady dole, tak by se to objevilo tady a tady. Protože ty auta se objeví na chodníkách, jako tam není jiná možnost. Jo.
V rámci těch jednání tady v této místnosti ohledně studie byl řešen problém parkování a bylo řečeno, že dejme tomu v nějakém dohledném horizontu jsou možnosti dvě. Buď to, vzhledem k tomu, že Lesná byla stavěna před 50 lety, kdy bylo podstatně méně aut, ti, kteří tady budou, se smíří s tím, že je tato situace. Nebo by byla druhá věc, rozšiřovat to, ale to by za, řekněme, přijatelných finančních nákladů bylo na úkor zeleně. Tenkrát drtivě všichni byli proto zachovat zeleň. Nicméně je pravda, že tady byli většinou lidé minimálně o generaci starší než vy. Já si myslím, že je na vaší generaci, protože tady jednou budete vy, že třeba k tomu zaujmete časem jiné názory, prostě nějakým způsobem vyprovokujete jednání, aby se problém parkování řešil. Já si myslím, že to s tímto směrem půjde, protože, jak jste správně řekl, důchodci tolik aut nemají, vaše generace jich bude mít víc. Ano, ale ale ten car sharing to mění a ta mladší generace, já bych si to tady nemyslel úplně, jasný, protože to třeba změníme všichni ten názor a těch aut začne ubývat. Co víme, co bude? Jo? Takže my se zase do toho tak úplně nehrneme, abychom... generace si to rozhodne. Právě, právě. No. Tak, ještě dotaz jeden, prosím. Já bych se zeptal, jestli pana starostu, komu patří ten trojúhelník pod tím? Trojúhelník pod tím je statutárního města Brna a nejsem si jistý, městská část má svěřeno, ale určitě... Městské části Brno sever. Ale patří to město Brno. V tom novém územním plánu, který byl schválený loni, nebyl žádný, je to aktualizace. Nebyl návrh žádné aktualizace, byla soudem zrušena a platí územní plán v podstatě s nějakými změnami z roku 1994. Jo, ale v tom návrhu bylo, že se to změní ze zelené plochy na tu plochu smíšenou. Ne, to tak nebylo. To bylo v aktualizaci, tam měly být nějaké zelené plochy, ale tím, že aktualizace byla soudem zrušena, vrátilo se to zpátky a celý ten obdélník je vlastně plocha obecného bydlení. No. Ano. Ale ta zeleně je tam, to je územní plán, ale zeleň tam je, reálně tam zeleně, a pokud se s tím reálně tam zeleně, ale umožňuje to výstavbu. Umožňuje to výstavbu, jenomže pokud my tam máme IPP na celé té ploše velké 0,2, tak v podstatě tam už je vyčerpaná tím obzorem. Jo? A tím, že vlastník koupil ten obzor, tak mu to dovoluje 0,5 objemu zvětšit, ale to IPP je vyčerpáno už tou stavbou tím obzorem, takže se za současného územního plánu se nemusíme bát, že někde kolem by se dalo stavět stejně jako odpověď paní, jestli nemůže jí stavět tam další 4 patra, prostě on to má vyčerpaný teď tím, co nám představil. A musel by změnit územní plán a to už je hodně těžké a to se mu nepovedlo 7 let. Je to zbytečné, že jsme tady hádali, ale musí jsme hádali, že přes územní plán a přes projekt se to postavilo do 3 patra vyšší, ale pokud tam byla mnohem, asi 4 roky zpátky. Protože ta doba se pak jako mnohem menší a to si nedovolí peníze. Tady jsme byli 7 let a nepovedlo se nic. To znamená, víte, co tam? Naše generace, ale týká se to nás. Jdeme německým směrem, zkrátka, to dodržuje, černé stavby v podstatě nejsou skoro, jo, to jsou, ale nevznikají nové, no, takže bychom my potom jako projektanti vůbec dělali něco, na co nemáme razítko, to vůbec dneska nehrozí. Já mám hrozný kriminál, nebo já nevím co všechno, jo, takže... Ještě k tomu, k té nadstavbě toho obzoru, já bych řekl jednu zásadní věc, ta statika toho obzoru to neumožňuje. Čili když ho zrekonstruujeme, tak ten skelet nebyl nikdy dimenzován na to, aby se na tom stavili další patra. Čili ten dům se opraví, ale kdyby na to chtěl někdo stavět další patra, tak je to tak finančně vlastně nepřijatelné, že by musel vystužovat skelet nebo něco bourat. To je vlastně nereálný, developersky se to nevyplatí. Mám dotaz. Jo, tak jsem paní ještě se dlouho hlásí a pak jde vás ještě. Možná ještě připomínku, že jste se bavíme o zachování zeleně, ale když to bude stavět, bude tam tyto výzvy, je tam pár, že tam vyrostlé stromy, bude se muset tady tyto stromy vykázat, aby třeba ani Ne, do těch stromů my nezasáhneme, protože
Pardon, já vám tady ukážu. Stromy, které stojí tady před tímhle domem, zůstanou zachovány, ten rekonstruujeme. A to, co stojí domy tady pod tím, tak jsou až tady za touhletou cestou a tam je už vůbec nebudeme zasahovat. Takže zůstanou stromy zachovány. Je zbytek garáží, prostě nebudou. Tam bude aj docela dost lidí, prostě přicházet z silnic ohledně nákupů a se na zpátek nebudu se něco. To bych chtěla teda říct. Všimla jsem si, že si nikdo nedělal poznámky, jako to to mě nechrává, nebo ani si nepíšete žádné poznámky od lidí. Jestli třeba jako se třeba na paní nezapomene, tady co řekl, jako nějaký návrh. Takže bych měla připomínky. Výjezd do garáží, a v té zeleně by byla zachována. Ano. Tak zeleň zůstane zachována a vjezd do garáží, těch variant není mnoho, říkám, měli jsme zpracovány. Na projednávání, že by nějaký prostě se techno. Byl tam návrh, že se uvažovalo ani o domově důchodců, že by tam mohlo vzniknout. O tom se už vůbec nebavilo nikdo nejde. My postupujeme podle stávajícího územního plánu, je tam plocha PO, což je bydlení všeobecné a využíváme to na to, co máme vůle stávající územní plán. Ale zároveň k tomu můžu říct, že není problém, pokud se objeví partner investorovi ty byty řešit jako bezbariérové. To už jsme párkrát dělali, že se to předělalo na bezbariérové byty a potom to samozřejmě ten status toho bydlení může mít. To není až takový problém. Jeden dotaz. Ta garáž bude součást toho bytu. Ano, vždycky budeme garáže prodávat v bytu, nezůstane to. Jakože fakt jako součtová jednotka, tak aspoň jedno místo v garáži, nebo to bude jako, že si někdo nastěhuje a rozběhne auta na ulici, ale třeba si někdo třetí koupí to stání v té garáži. Ne, už rovnou na více těch bytů budou k bytům přidělené parkovací stání. Prodává se to jako celek. Nemůže se stát, že někdo nabíde byt a nebude mít parkovací stání. Paní? Ještě ten zapad k tomu jedená nebude nic chytí, protože já tak blízko nebydlím, ale proč nejde řešit třeba ten výjezd tam, jak dneska stojí Preuser?